Zdravím všechny příznivce fotbalu, zejména to amatérského. Máme za sebou více než polovinu jarní části sezóny a je na čase se pustit také do našeho pravidelného odměňování. Poprvé v roce 2024 nás čeká losovačka o pěknou televizi od společnosti Hisense, která je naším dlouhodobým partnerem sestav kol a s nimi spojenými anketami o hráče kola. A nyní jednoho z těch, kteří obstáli v anketách v měsících březen a duben, odměníme. Do osudí se dostalo celkem 255 hráčů, kteří obdrželi alespoň 20 hlasů v jedné z anket, ve které vyhráli. Jak jste již zvyklí, vylosujeme nejdříve 3 náhradníky, kteří by vítěze mohli nahradit, kdyby náhodou výhru odmítl. Zatím se nám to nestalo, ale jistota je jistota. Pro tentokrát jsme k losování zvolili služby internetu a náhodného kola štěstí, které můžete vidět na obrazovce před sebou. Třetím náhradníkem se stává Jan Červený z Rakovnického SKčka, hrající středočeskou první A třídu. Druhým náhradníkem je David Hlubinka, obránce Sokola Kořenec, hrající 3. třídu na Blanensku. Stejně jako Jana Červeného, i Davida z dalšího losu vyřadíme a jdeme dál. Prvním náhradníkem je pak Robert Losos, útočník Novosedel nad Nežárkou z jihočeského okresního přeboru Jindřichova Hradce. Takže Roberta oslovíme, pokud se nám výherce neozve. A konečně výhercem se stává Petr Brabec, středopolař TJ Dobřany z plzeňské první A třídy. Vítězi gratulujeme a žádáme ho, aby se nám o cenu od společnosti Hisense přihlásil dle instrukcí uvedených v článku. A my se budeme těšit na další losovačku, která proběhne na konci června.